Povšimněte si fotografie, kterou jste možná viděli. Co se tady nezměnilo, je pojmenovávání počítačů. Každá učebna, každý upgrade vede pro nový geografický jev, ze kterého se čerpají názvy a podle toho jsou počítače pojmenovány. A jak já říkám úmyslně studentům, učitelský počítače Atlantida, která nikdy nebyla, všichni o ní mluví, tam se všechno už přece dávno vědělo, takže i pro vás je to taková ta modla, kde jsou přece ty správné výsledky, ty zadání, ty úkoly, ale matatelně je to velmi pofidérní. To si představím pod těmito počítači dneska. Jestliže jsem řekl, že teda jsme začínali na 386, dneska jsou tam Intel na úrovni nějakého dvojádra, korva, jsou tam 4GB ramky, máme tam 500GB disk. To v dobách, kdy my jsme začínali mluvit tady o informatice, byly čísla, které jsme dělili s tém a patřili jsme k těm dalším konfiguraci. 22-palcové monitory. Už nerozlišujeme výbava učitele, výbava studenta, všichni máme stejnou konfiguraci. Snad dneska s výjimkou, kdy ti nejvhodnější, kteří si troufnou sednout před učitele, tak pracují na osobním počítači pana docenta Kaňoka, jako jeden z odkazů, který zůstal na katedře. Máme tam projektory z toho softwaru, který dneska byste mohli najít na naší učebně, tak v tuto chvíli stále držíme Windows XP jako operační systém, ačkoliv řada z vás si pamatuje, že kolega byl občas on s mým tichým kýváním, jsme mluvili o nějakých open sourceových řešeních, ale hlavní výukový je stále Windowsovský. Z toho odborného softwaru první zástupci jsou z toho placeného, který dál udržujeme. A je to prostě platforma Autodesk, IDISI, na IDISI si asi vzpomenete všichni za těch 10 let. Ať to mělo jakýkoliv přídomek, 401, 16 bitů, alias IDISI 2, ale IDISI 15, IDISI 16, stále je tam máme. Což, když odbočím, za měsíc je opět výroční nebo schůzka uživatelů IDISI v Čechách a na Slovensku a my jsme jednou ze dvou pracovišť, které se přihlásilo, je schopno prezentovat, že tento software stále využívá a rozvíjí a bude i budoucnu. Všichni mají radost, zejména na modelování hazardů. Z těch neplacených, ve kterých vidíme stejnou zhruba roli, tak namátku ze zástupců, Quake Designer, Kristýna. No a z těch serverových, protože než se k tomu dostanu za chvilku, budoucnost je asi někde na síti a v nějakém mrače, tak mapový server z Minnesota, Argy server od Tesla. No a třeba Gaia na testování webových služeb. Řekl jsem dvě učebny. Ta druhá je samostatně vyčleněná pro DTZ. Pohled do pootevřených, respektive pootevřenými dveřmi na vzrovný test. Prostor, ve které většinou řádí kolega Mižiovský odborně. Tématické pojmenování počítačů není potřeba blíže představovat. Od Iconsu přes Envisat až po Aquu. Což je někdy i dobrá nápověda při písemce, jak se zrovna teda ta družice mohla jmenovat, která tyto data promluvuje. To je pro ty, kteří to ještě nikdy nespojili. Na postupu RDAS, který je ten vůči, LP Explorer, z těch neplacených multispec a fusion na hyperspektrální věci. Opět se tady vrací IDISI do hry. No a důležité slovo virtualizace. Obě učebny, kromě tohoto fyzického hardware, který je představen, mimochodem ta konfigurace je stejná, tak už poslední dva roky najela na souběžnou plnou hardwareovou virtualizaci, takže v jednom počítači najdete druhý, třetí, čtvrtý, tak, aby se dalo virtualizovat operační systém, vytestovat, abyste dostali řízené uživatelské administratorské práva bez takového napomínání, neposunujte ikony, nepřidávejte nastavení. A aby to pro nás bylo snažší na údržbu, protože v tuto chvíli udržet dvě učebny dohromady o 30 počítačích a pro tu skupinu už není tak úplně jednoduché. Velká část je serverová. Takže ta část, jenom tady ty slovíčka, to jsou jména našich serverů, které se jakkoliv podílejí na chodu katedry, takže najdete server Atlas, server Vizly, Virtus, GeoHydro a nás. První čtyři jsou viditelné ven, poslední na Sky je jenom interní záležitost. K tomu patří nezbytná část, kterou jsem tu nevytáhl, ale klimatizační jednotka, to je to, co učí přede mnou, kde v zimě se všichni chodíte ohřívat na tu bílou krabičku, kde v létě to proklínáte, jaké je tam horko, a kde řada z vás, kdykoliv přijde ke mně do kanceláře, tak řekne, je, tady je zima a sedí tam v půdě.
Ta druhá část, kterou tam vidíte, Moodle, Mixcloud a WebCity, tak WebCity jsou ty charakteristické stránky pro ty server, pokud to pouštíme ven. Moodle a Mixcloud dvě věci, které se snažili udělat nějaký systém, nějaký záležitostech. Mixcloud v metadatech, takže všechno, co dneska se vytvořilo, které data vznikla, které jsou dohledatelné, ať právně nebo méně právně, vaše diplomové práce, všechno je napojeno přes Mixcloud. Nemá smysl asi ukazovat, jak vypadá prostředí, že studenti stávající a blízce absolvenčtí, když tomu pracovali, starší studenti v praxi určitě na metainformační systém dneska narazili. Co se týče Moodle, ta odrážka nahoře, záležitost e-learningová. Je potřeba ještě jednou tady zmínit a poděkovat kolegyni Zuzce Šávové, která ještě s touto myšlenkou přišla. Podívejme se do světa, e-learning frčí, tak jsme začali budovat něco na platformě Moodle, který nám dneska zajišťuje kombinaci standardní výuky a e-learningové, to má takové e-learning. Ale taky to byla stupenka do dalších velkých projektů a to, co se hodnotí úplně na konci, do publikování na webu Science. A naše vývojové aktivity Moodle a GIS a podobné záležitosti. S Moodle, kdokoliv, když se podíváte na stránku GISLIBu, tak tady je ta uprostě na šestém místě záležka e-learning, tím jste schopni se podívat do tohoto systému. Řada kurzů, tematický kurz, jako bakalářská práce, stále šest slečny Rubošové, je veřejně dostupný, stejně jako základy GISu, stejně jako školení pro Českou asociaci pro geoinformatiku pod velkým projektem SDIEU. Samozřejmě Českou asociací pro informace. A spousta dalších kurzů tam veřejně dostupná a je to jeden z těch směrů, který se bude dál rozvíjet a bude studium formulovat. Po 10 letech existence se může položit otázka a máme vlastně právo na samostatné pracoviště. Jsme ničím jedineční, čím už dneska se dokážeme odlišit a obhájit. Já jsem si dovolil, kromě toho, co tady všechno bylo, vypíchnout dvě jedinečnosti, které řečeno geograficky, na východ od bývalé linie mezi západem a východem představí u nás unikátní zařízení a máme potenciál pro nějaký vývoj. Než je ale odkryjí, tak je tady jakási, ne, je tu jakýsi obrázek, slovo mapka nepoužijí, který má na sobě barevné skvrny. A obě ty zařízení, o kterých teď budu mluvit, jsou schopný takovýto podobný obrázek udělat. To vlevo, to v té první části, zařízení, kterému důvěrně říkáme e-tracking, alias zařízení pro vytváření headmap, tedy toho, co jste před chvíli viděli, sledování aktivit lidských očí, jedinečné zařízení pro čtení obrazovky. Potenciál vývoje využití od kolegů kartografů, ke kterým já jsem se nyní nehlásil, přes skupinu kolem webových technologií a optimalizaci, které více hlásím, až po samozřejmě obecný vývoj do řady jiných sfér, to znamená od reklamy, marketingu a po všechno, co má někde na pozadí grov. Takže eye tracking, věc, která bude mít dneska samostatnou, nebo která má již dnes samostatnou místnost, samostatné skupiny lidí, kteří kolem toho pracují a rozvíjí se. A tu mapu, co jste, pardon, ten obrázek, co jste viděli v tu chvíli, lze podobný z něho pořídit. To zařízení dole už tady bylo dneska jednou zmíněno, Pixy alias bezdrátové, alias zařízení, kterým jsme schopni začít produkovat opravdu vlastní produkty dálkového průzkumu země. No a jak odkryjí v té části budoucna, již brzy budeme podobné záběry pořizovat, protože opouštíme oblast viditelného spektra a přesouváme se i do jiných záležitostí. Takže za rok, až bude nějaký quiz, které se jeho zařízení pořídilo, tak obě odpovědi mohou být možná i správné. Takže potrženo se čtenou, minimálně tyto dvě zařízení nemá nikdo dál. Ve východní Evropě představujeme jedinečnost tomto a je to poměrně dobrý start do dalších. Já nebudu jako kolegové říkat do sebe, já věřím, že my všichni máme do důchodu mnohem dál, takže potřebujeme to pracoviště ještě 30 let fungovat. A teď ta budoucnost. Co je budoucnost? Chvíli jsem přemýšlel, chvíli dlouho jsem přemýšlel, jak se k ní postavit. Mám sadit na nějaké astrologické jevy, výpočty,
Jak řekli kolegové z jiných ročníků, jiných studií, zejména po Biznajtu, ponořit se do omamné vůně alkoholu a něco smít? Ne. Mám sadit na tvrdé statistické výpočty, dát si tam nějaké outlinery bokem a teď nějaký ROSOE a spoustu dalších těch zkratek, abych se vymanil tomu co největší pravděpodobnost. To nechám rodině Tučkových, také jsem se do toho z té skupiny, kterou v tuto chvíli nějak zaštítuju, to znamená ty technické věci, jsem se rozhodl, že se na to podíváme přes měřítko technologického vývoje, který chtě nechtě bude ovlivňovat, co vlastně máme učit, na čem a jak. Takže pokus o tu budoucnost. Vykřičím dotazení, vykřičím znamená, jestli sice to, že budeme mít jiný hardware, nějaká jiná budoucnost, nebo jenom bude. A nebo jestli to bude revoluce na konci. Od toho začátku. Začal jsem tím, že katedru prezentují tři základní věci, název, místo, kontakt. V tuto chvíli můžeme již definitivně prozradit. Tato budova a adresa třída Svobody 26 končí. Historicky krátké době, možná v tomto létě, možná v druhém létě se budeme stěhovat. Teď si všichni řeknou, ježišmarja, taková významná prezentace má tak škaredou fotku, na které nejde nic vidět. Důvod je jediný. Je to červená kostka, je to bývalé sklo naproti menzi. A vzhledem k tomu, že tato budova teď prochází kompletní rekonstrukci, a to opravdu kompletní, včera jsme se byli dívat, překračovali jsme stavební materiály, se bourají příčky, bourá se fasáda okna. Nejsem schopný dneska udělat žádný obrázek, jak to bude vypadat, kam se do čeho vlastně nastěhuje. Nicméně asi do toho horního patra. Možná od příštího roku. Pravděpodobně to bude adresa 17. listopadu. To číslo 53 taky není stabilní, protože je otázka, kam se to spojí nebo nespojí. Ale tam se stěhujeme, to už dneska můžeme prozradit. Na jak dlouho? Navíc, i když je to nepříjemné, musíme se podívat na světový vývoj. Ve světě nastala výrazná změna. Došlo k uvolnění postu a myšlenkového trendu společnosti Apple. Pravděpodobně tento jejich plán centra, které měli se 3 roky začít stavět, což byla poslední jedna z vizitek s tým, že se končí. Ale architektonicky je to tady. Postavíme si takovéto centrum. Bude naše další adresa Silicon Hall. Kolegové naznačili časopis, že jenží, který mají do světa. Třeba jednou, až bude těch 50 let katedry, budeme sedět tady v takové. Druhá skupina, kterou jsem říkal, že definuje katedru a musí někam posunout, jsou lidé. Nic si nebudeme nalhávat s výsekem z mé oblíbené písně Kámen nezastárne, člověk to má marné, si musíme uvědomit, že čas se na nás podepíše na všech. Toto je kombinace opravdu tvrdého algoritmu, kde by statistici jásali, informatiky, a pokud bude mít někdo zájem, přístup na tento softwarový produkt vám pozradí. Predikce je, jak budeme za 20 let tady před vámi stát. Jména není potřeba pozradit. Takže co říct, i za 20 let možná budou tady stále ty samé, budou to ty samé tváře. Ještě je 20 let, kterou si dovolím, protože jsem ten rebel na katedře, vyčinit panu profesorovi, že opomenul současný stav katedry, kromě těch jmen, tvoří ještě pan docent Dvorský, který tu není, ale na této fotografii je stávající obličej. Takže pan docent Dvorský, no a všichni věříme, že pan profesor tady bude slovo. Nedovolil jsem si, naši paní sekretářku, kde i já chci být proplacené cestěnky, ale no ale všimněte si, ti lidé mají tečky. To znamená, s těma lidma to bude složitější. Sice všichni tady se něčím prezentujeme, co tvoříme, něco nás bude formovat, ale kdo nás bude formovat a kdo opravdu tvoří?
tvoří ten background, který má vymýšlet vývoj. Ví někdo, kdo to je? Co to je? Je to opět malá kupovačka, takže zapojíte se i kolegové, protože toto zřejmě neviděl nikdo. Ví někdo, co je to za skupinu, která jednoznačně udává vývoj do informatiky v následujících 10 letech? Jsou to stávající děti, stávajících nebo již bývalých členů katedry do informatiky. Nebudu doplňovat příjmení, nechám to na každém z vás, a myslím, že noční část je k tomu, kdyby mě někdo zajímal, že můžeme doplňovat jména. Vybavení. Řekl jsem, že musíme se diktovat technologiemi, takže podívejme se na reálné předpovědi, co nás čeká. Auta budou jezdit bez řidiče. Proč? Tady to máme jednoznačně napsané. Nastane doba bezdrátových senzorů, prostorového zpracovávání. No, co to pro nás znamená? Z naší doprava na přednášky, exkurze, už to můžete dospávat po těch lámech, můžete to řešit tak nějak ad hoc. A taky to bude znamenat ještě výraznější poptávku po těch, co umí projet síťovou analýzu. No a dovolím si odkryt na tomto obrázku to, o čem mluvíme každý bakalářský, magisterský den, doktorský v posledních letech. Všichni o tom básní, ale nikdo to skoro neviděl, ví někdo, kdo to je. Je to opravdu reálná fotografie, kterou jsem přivezl letos z Číny. To asi poznáte v náměstí Velkého Mála. A ta postava. Toto je, prosím vás, z nedávných skutečný čínský pošťák. Takže problematika identifikace čínského pošťáka jakožto operace na síťových analýzách. Stávající, prosím vás, Čína pošťáky už nemá. Tam možná jedete maximálně takovou elektronickou budku, kterou už překonali, takže možná zpátky uráte se dál a řešit, kudy to ten buň přeběhne. Všude bude hlasové ovládání. Můžete si přečíst, konečně nastane to, že už nebudete muset psát vůbec žádné zápisky, jen budete konečně úplně sedět v klidu a poslouchat. No a to studium přece bude jednodušší. Internet. Ten bude tak úžasně rychlý, jak nám všichni slibují, že i ten původní obrázek a poslou, co jsem tady chtěl ukázat, bude přece tak rychle, že to jenom proběhne takovým šumem. Takže si nebudeme zatěžovat. Ale podívejme se, co přinese. Přinese, a teď opět z pohledu technologického, nějaký vývoj, zaměříme se někde k těm našim letopočtům 10, 20, 20, 40, tady nějaké semantické databáze, distribuované vyhledávání. A potom si taky můžeme odvodit, kam se začne určitým směrem ubírat katedra, jestliže jsme řekli, že některé předměty budeme muset upravit, rozšířit a tam trošku skočit. Tak toto jsou věci, které nás budou nutit, takže databázy neutečete. Semantice a bohužel takovým těm xomologicitům neutečete. Personální agenti a indexování těch struktur neutečete. No a je to technologické, ale pod tím webOS budeme někde pracovat na webu a i v tom webu stvoříme nějakou mapu, takže ani té digitální počítačové webové, kdo ví, jak je tam bude přítom, kartografie v budoucnu neutečete. Neomezená data budou pro každého. Kéž by to platilo a kéž by začaly definice, hele, nemáš ten krek na to, nemáš ten krek na to. My pevně věříme, nebo všichni mluví o tom, že jestliže byl přednedávnem Facebook revoluce v sdílení fotografií, tak to, že všichni začnou mluvit o nějakém cloudu datovém, bude představovat pokrov v oblasti všech dat. A my už nebudeme muset mít tak velké disky a nebudeme tam někde editovat shapefile, ale to je to pouze opravdu s technologií i změnou výuky a bude se přesouvat trochu jiná hlasová komunikace. Podívejte se na tu pyramidu, která je ta podstatná, jak to bude fungovat. Personální setkávání a opravdu debata. Every quarter, to bude zcela nahodilé, už to nebude takové face to face u každé. Sice to ztratí řadu aspektů, ale do budoucna uvidíme. Webové konference budou mnohem častější, bude se mluvit více o e-learningových technologiích, ale musíme si mít na mysli, že někde jsou tou pyramidou, musí být lidé, kteří tomu rozumí, kteří tomu postaví obsah a kteří i tu pedagogickou zkušenost. Rozhodně se tady objeví rozšířená realita. Opět to bude formovat naši kartografii do té webové kartografie. Je otázka, jak dlouho budou ještě fungovat
papírové atlasy, nebo jestli to budou nějaké takové elektronické bloky. Roboti budou univerzální, můžete si koupit robota, na co chcete, za určitý balíček si k němu dokoupíte modul GIS, který za vás všechno vyřeší. Pak si řekneme, a proč chodíte ještě vlastně do té školy? No proto, aby ho uměl toho robota někdo postavit. To přinese i nový model učení. Už dneska, pokud někdo sledujete, já jsem na začátku řekl, že věštit budoucnost je velmi složité. Mluví se o tom, že bude jiný způsob studií, budou tady jinak fungovat výzkumné a studijní univerzity. Takže to je podstatnější, opět to schéma těch pojmů, jako nějaké online, e-learning, web. Učebnice budou vypadat možná takhle. Ale všechno taky může být úplně jinak. Co je jisté a co je jistá budoucnost od začátku? S novou dekádou měníme obor. Pan profesor Vožínil v průběhu dnešního dne odprezentuje, odkryje a začneme se prezentovat. K tomu přibude samozřejmě nový vizuální styl, všimněte si, všichni máme stejnou prezentaci. Rozvoj hardware, bezdrátové senzory, ty už máme od června na katedře, už se tam začíná něco budovat. Tablety, věc, která má v rychlosti nahradit počítač a systém výuky, už jsou objednané a jsou na cestě. No a jestliže jsem před chvíli mluvil, že Pixy se přesouvá do jiného snímacího spektra, tak kamery, které začnou být ekvivalentem zhruba TM2, TM4, všichni si jistě vybaví z přednášky, co to je, tak je krátce před objednání. Známe výrobce, máme peníze, digitální formality. Máme zařízení, které jsme umíte. Druhá blízká budoucnost. Už bylo tady řečeno, máme několik velkých projektů pro konkurenceschopnost, takže se můžou očekávat větší a intenzivnější výjezdy do zahraničí a možná se odprostí o to, co kolem mezi studenty je zase na východ do Prištiny. Tam bych si vzal pomalu konkrétu sebou. Ale pojedeme na druhou stranu, do Ameriky, do Austrálie. Větší profilace v duchu výzkumných směrů, o kterých tady byla řeč. Vzniknou nové předměty, některé zaniknou nebo změní obsah. V akreditaci, která nás čeká v době, kterou se asi všichni budeme pamatovat. Musí nastat povinný kariérní růst, takže již příští rok budeme mít vlastní PhD absolventy. Všichni to doufáme. Všichni v hlavici ví, koho se to týká. Asi by měli vzniknout nový docenti. No a půjdou k nám davy kvalitní studenti z celého světa. Nejen z Prahy, ale posuneme se kousek do hranice. Ale to je všechno sem. Ta budoucnost možná bude úplně jiná. A můžu se vrátit na úplný začátek. To, jak to bude vypadat, je na nás a na vás. Děkuji.